Napadlo vás někdy, že pokud nesnížíme množství produkovaného odpadu, můžeme za pár let platit trojnásobně vysoké poplatky? Proto jsme pro vás připravili projekt Vrchlabí bez odpadu. Třídit odpad už se většina z nás za poslední roky naučila. Ale přesto všichni pošleme, jeden každý z nás, 200 kilo komunálního odpadu do černých popelnic. Projekt Vrchlabí bez odpadu je o tom ukázat nám cesty, jak toto množství zredukovat. Třeba tím, že snížíme množství kuchyňského odpadu, který tvoří skoro polovinu obsahu této popelnice. Na letošní jaro jsme pro děti vrchlabských základních škol připravili akci Týden bez odpadu. Na ní se všichni seznámí s odpadovou tématikou a dobrovolníci budou moci následně pracovat na svých projektech, které budou prezentovat na dětské bezodpadové konferenci na konci dubna na Střelnici. V rámci akce se děti podívají i na skládku komunálního odpadu v Dolní Branné, kde naše komunální odpady končí. Pojďme na změně pracovat všichni. A začít můžete tím, že si k této tématice přečtete obsáhlý rozhovor v únorových Vrchlabinkách.